3, 2, 1, break it down. Jestli ti bude fungovat jak moje světlachu, tak no, hodně štěstí přeju. Tak nebude, no. To, já jsem zjistil, Máro, že všechno, co se točí nebo hejbe, nesvítí, že jo? Takže... Ono to svieti ten blok ako taký, akože sa tvári, že svieti, ano, ano. Ale svieti asi tak ako glow squid, že no, svieti proto... len on, ale neosvetľuje nič. Ono, osvetľuje ono, když práve, se... osvetľuje. Ne, když sa točí, tak ne, Máro. Je takhle. O tom sme mluvili, víš, že... Copycatu no. To... Teoreticky, keby si to spravil, tak vidím teraz ten maják, čo tam máš. No, tak jsem to udělal, že si... já mám uprostřed bloky, který se nehejbou. Jo, presne to sa díky tomu to svítí, že jo. Smart you are. Tam jsou prostě vevnitř bloky, které se nehejbou, aby... No, chytrej jsem, Juchu. A to jsem vymýšlel po tom, co jsem spal jenom 2 hodiny. Gnoblin. Dala mi to velký záhul, abych ti řekl pravdu. Hele, když tak ho můžeš přinést ke mně, já teď udělám tražnici. Já si nechávám platit... Lopatku a krompač. Já si nechávám platit těma, že jo? Goblinama. Nic, tak já jdu zpátky k vlaku. Ok. Není mi to! A co u vlaku, Máro? To nic nevyřešíš. Se budeš modlit, nebo? Jo. Já potřebuji teď elkovej barák si postavit. Ještě, že to mám takhle hezky připravený, že ty vole, to pak lítá samo. Ale víš, co je zajímavý, Kelo? Že když jezdím do svého Terezína, tak to normálně funguje. Ale to není tak daleko, ne? Terezín jsem neviděl. Daj mi ten papír, prosím tě. Tam není stanice možná položená, hle. Tak dobehni tam, nahod to tam a uvidíme. A napíš tam, prosím tě, pomenuj tu stanicu Terezín teda, jo? Ty pištěl, ten elkový barák je taky kurde velký. To si ty staval ty baráky? To mi stavil ten fanoušek tady. Chtěl, aby měl nějaký stavby, tak... Nice. To je ten, co mi stavil tu, ne, sochu? Jo. No on mi postavili ten mikrofon, ale ten fakt jako zatím nemám kam narvat, vole. To je prostě magor, vole, co postaví. To prle si ho narvi. Mu nevěřím, vole. Jak to dělá obrovský, vole. To nemám ani já takhle velký. Víte, jo, víte s tím, ok, dobrá. S čím? Jsem se chtěl opýtat, či větě, že větě točit a tak. Jo, ježiš, ty, já s tím Canonem, co jsem teď s tím postavil všechno, ty. Blázne. Já si budu dělat to, že jo, biznis na to. Že budu lidem stavět stavby a budu jim je dávat na to, že jo. Tak je tady Terezín. Aby to pro ně bylo jako lehčí, víš co. Já jsem si je teda upravoval, on mi je udělal jinak a já jsem si je zase musel upravit, bo se mi nelíbily úplně, jo, ale jako hezký byly tvarem. Napsalo a to, ale... No suitable path, mimochodem. What the fuck? Tady, když mi to dělo, že jde manuálně kilo, tak už by měl jet, yes. Aha, jedu. Jau! A tady za mnou? Ne. No tak. Ty jsi tam otočil zlým směrem, proto to nešlo. Já jsem otočil špatným směrem. Ta stanice musí být tím směrem, kterým směrem tam může vojst ten vlak. No ale to má cuky taky špatně v tom případě. Tak proto to možno nešlo. Takže to mám otočit. No, já jsem se tě na to ptal? No, Mára se na to cuky. Ptal, to je pravda, možno já tam jdu. Možno jsme na to přišli, Gamerik. Dobré. Já tam jdu. Jsem chtěl přesně opýtat se tě, Mára, děkujem. Ty vole, já nemám jídlo. Je to vyšší vlak než ten předtím, bych ti chtěl říct. Že čo? Že je to vyšší vlak než byl ten předtím. Tam jsem já jsem to například vůbec nehazel na teba, jakože to už bylo skoro štěl, že jsem nevěděl, že už na to prísť. Tak, děkujem. Cuky, povedz, až to běž mě pravdu. Jo, vydrž, já si musím... Vzít mrkve, bo já už jsem byl úplně na nule a já to mám fakt jako docela daleko. A teď jako už to jde do toho Terezína? Teraz by to malo jít do toho Terezína, ale... Tak to tam zkus dát, jestli tam bude suitable path. Okay. No station on graph matches Terezín. Jo, protože já jsem mu nepomenoval, sorry. That was my fault, ale keď to urobíme takto, bum, šakalaka. To mám vzít tím wrenchem? Ale hovně, takto. Ne hovně, wrenchem, jestli pak to mám vzít. A nenapsalo to, že to má cestu. Ne, normálně to vytěž tu station a položí tam znova druhým směrem. Okej.
Ta včela má jedno srdiečko, Máro, keď pojdeme do Terezína, tak neprežije. Ta station je dobře, Máro. Je šipkou jakoby od tebe. Jako od ne, těch je kolejí. Šipkou k tobě. Aha, tak no, není tak to, teda. Chápu. Tak tebe, špatně. Chápu. Počkej, já to dám tady o kousek dál. Už tady je, Máro, šipkou dál. Šipkou jakoby pokračování za těba, hej? Ano, ano, ano. Okay. A volá a pojmenuji, to... počkej. Cuky. Je to pojmenovaný Cuky. Nějaký. Je to pojmenované Cuky, fajfka, čekají tam 30 minut. Čela počká 5 sekund, než naštartuje, dobré. Jsi si jistý, že to bylo 5 sekund? Mala čakať, než si sadneme, ale tak OK. Ale ide to, zatiaľ. A stojíme. Tady bych zase 69 korun, asi zůstanu ještě? Já nevím, nepřemýšlel jsem nad tím. Au, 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 au. Gimrik tak stále to tak nějak úplně nefunguje. Robí to ten istý problém. A Ninjo, vy máte úplně čistou tu trať, nebo je, je to i dlouhá trať, Ninjo? Máš to nahrané tam, nebo? Je to hodně dlouhá trať. A máte tam i vodu. Ale pokládal jsem vše ručně, píše Ninja za styl. Odmítám tam těžit všechny koleje, kámo. Není tam tak žádná jen, voda, no. Tak... takhle pár stovák, pojď, dojte. Cože? Takhle pár stovák odtěž. A on se pokládal a po jedný, víš? No nie, to je to, pozeraj, hoď mi tie kolejnice. Toto vieš, nie? Mhm. To viem. Tak pokladanie nebude problém, vieš, takto. No ale bourání bude problém. Anyway. O, normálne to ber tým Maro wrenchem, ne? No to neuděláš tak veľký rozdíl. To je rychlý, musíš držať shift? Jo. Ide ti to skvělo, Marvelen, tak ďalej, pojď, pojď, pojď. Děkuji. To, Maro, si myslím, že nechceš to nechat na jindy, že já půjdu naproti tobě. To můžeme dělat dneska? Já jsem, kámo, unavený, já si půjdu dát CS a půjdu spát. Dám jedno, dvě CS. Pozri se, já nechcem robit celou trasu, chcem spravit len zhruba taky pocitovo, vieš, že... No jasně, aby to bylo, aby to bylo dál, yes, aby jasně. Jsme overili, že to není teda tím, že to bylo pokladané, lebo já jakože těž jsem nemal v pláně ťahat kolejnice manuálně, já jsem to mal v pláně robit, že to bude, bude pokladat mašina. No já jsem to měl a na tom vlaku to... s deployerem, že jo, právě. No, no, však o tom hovorím, že ak by byl problém to, že to pokladala mašina, tak to je jakože aspoň budeme vědět a budeme vědět dať ďalej, lebo jakože je to také zvláštné. Takovou radost jsem měl z mašinek, chat. Hmm. Že jsi to dokázal, viď? No jestli takhle budu ničit ty 4000 kolejnic až k tobě, tak se pochču. To chápu. Ale dojdu na Z100, ne? Pak to začnu dělávat. Asi bych to tak viděl. Ha? Že dojdu na Z150 a pak to začnu dodělávat. Když dojdeš k té vodě, tak to bude akurát. Okay. Dále ani nemusíš jíst. A normálně to ťahaj, tak víš jako. Já vím. To nějak tu zatáčku. Já mezi tím se snažím googlit, či náhodou něco nenajdem. Asi to nebudu napojovat na ty kole, co jsou v té vodě, ne? A můžeš zkusit, teoreticky. Ak nechceš, nemusíš.
Můžu to zkusit. Máro, mám ti říct, že prej Terezín si pokládala ručně. Ale Terezín jim hrozí malý úsek, to je taky debilní, víš? No jasně, no. Je blbý porovnávat tak 50 krátký a dlouhý, jest. To bude klik? Čo by ste povedali, že to robí? Lebo ja sa snažím to hľadať do Google a neviem, čo mám napísať. To neviem, vole. Create prostě... train, stop for no reason. No, nejak tak, no. Je blbý porovnal, ježiš stando, ale my se bavíme o trati, ty vole. Vyšlám mi. Jo, Pepo, on se tej blecha stavil taky. Kvůli Márovi. Trainsbot.com, to bude úplně stránka, na které to bude. Musel bych tam napsat to, že je to v tom create modu. Kam dobré vést se trať? Kámo, jak se ti zavírej oči, nech mě bejt, vole, já jsem ještě živej, plný života. Já to chtěl to, co jezko asi nedám, chlape. No tak to asi půjdu spát. Protože my máme víc jako RPčku. To asi půjdu rovnou chrápat, vole. No, tak to půjdu chrápat, chlape, rovnou. To už se nebudu přemlouvat, vole. Jsem tady, Kelo. Jipí. Sadaj, vezeme se. Uvidíme pokud. Jmej do no. Tady by si zničil ty, kde se zastavíš na ten na prd. Jak se teraz někde zastavíme, tak to bude irrelevantné, to je ono. No. Tak asi se obávám, že to možno fakt bude tím modem, ale to je divné, že to by na jiném serveru to jde. Podle mě jsme zastavili úplně na stejném místě, možná konfigem to bude, víš, že se něco nasadím v tom modu v konfigu. Počkej, pozeraj, tak to se nastavíme, budeme vědět, že to je tam. Ale to je divné, proč to... Nedává to smysl. Vidí tam tomu ten kabel, teď ho tam dal Kelo ten kabel, aby jsme věděli, vole. Co tam zastavilo? Ne, to pozeraj. Jak si zapínej chunky, če zobrazilo? F3... H? Ne, tak to... To jsou tooltips. Yes. Až se nemýlím, je možné, že se mýlím. Nemýlím. Pojď, vidíš? Vidíš, čet? Měj se! Neeeeee! Teraz musím utekat peši. To mě doháníš pomalu. To na to cúva pomaly, proto jsem hovoril o tom odpačnou onom. Hello. Ahoj. Goodbye. A možná mám ještě jeden kontroler u sebe. Ne, tak nemám. Já jsem ještě neměl, někde musím jít. A nevím, kde. Ty rebeli, ten počuvaj, nikdo tu nesedí. Nikam nejdeš, ve. Tak to... Dobre, problém je, že teraz Marvek sedí, takže no to by malo chcet naštartovať. Sadni si tam teraz. Ha, nie, ja to stále ovládam, okej. Okay. Tak. Vy už jdete zítra do školy? Nechtěl bych. A vieš čo by sa nechcel, Cuky? No, sedět tady 225 hodin. Chápu. Nejseš první, kdo mi to říká. A pojedem sou v čilu ještě dneska? Chce se jí? Ha? Jak to, že nejede ta včela? Nevím.
Počkej, tam je... What the f... Je to nastavené k Tsukimu. Keď to prepíšeme na... Že tam teraz nevidím ten... Teren... Terezín. Terezín. Protože není napojený. Proč není napojený? Protože to do strany, já jsem to udělal jenom rovně. Aha, on to odkopal vlastně. Palenisko je do nezbadna. Už je tam Terezi napojený. Pípí. Zítra píšu fyziku, good luck. Nechtěl bych. Je tam track station, ale tak dobré, budeme to brát, že to je ono. Vole, kam si se vybral, ještě nikdo nesedí vo vlaku. A už sedím. Marve výstup. A zlez z vlaku dole. Dobre, teraz keď tam sadne jeden, to by malo stačiť a do 5 sekúnd by mala naštartovať. Why you like this? Co jsi to zařídil za línou v čelu jako strojvedoucího? Z někoho do musíš na ňu kliknout pravým teraz, na začátku, ale fičuj ty kokos rýchlo. Ale on umře tady, on umře! Však len raz. Brzdi, brzdi! Dobrý. Přebral jsem řízení, ničil se neboj, žije. A zítra píšu zvou. By to zkusil klidně manuálně, jestli nás zastaví na tom stejný místě, ne? Může zkusit, však zkus odtěl to a uvidíme, či to je vždycky to. Já bych chtěl jako od začátku, jestli je to ten, jako víš, tam kde jsme začali předtím, aby jsme začali znova. Ok, fair enough. Tak normálně chodím do stanice. Musí být za stanici, že bys mohl do ní. A už jsou vím. Úplně všechno. Tak jdem. Plný kotel, jo? Plný kotel a jdem! Vyhodilo mě to. Ty mě těž, ale pokračuje to dělej. Ne, už to zastavilo. Ale počkej, ale počkej, na kilo. Tom jistom městě to je jakože... Kilo, přesně tady je hranice čanku, přesně tady, jak stojím. Mezi mnou a tímhle, tak je tady hranice čanku a tady nás to vyhodilo. Tak to je čank. Kolko hra lidí na tom serveri? Ninjo, kolik vám tam hraje lidí? Ninjo, informace! Buf nebo ser písmena. On říkal, že to je dost daleká trasa. To je pěkné, ale jako daleko jsou ľudia od seba, keď se tam hrajou s tými vláčikmi. Možno to otoč skôr, než... Teď nevode píše zase ty vole. Čekaj Ninja, minimálně 7 lidí. A v danom čase, kedy vám idú tie vlaky, alebo... Ninja odpovíde, jo? Pepka, vypláčet. Napsal, že je to 3K bloků. Jakože jsou hráči od seba, hádám. Ne, jakože je to dlouhý 3K bloků, protože debil. Dobré, já jsem se pýtal, jako daleko jsou hráči od seba, takže... To vím, ale ty jsi nedojel ani nakonec. Musíš počkat, ono to má chvilku delay. Ale taky nás hodil za hranicí čanku. Co na to vyprdím? My jsme jezdili ve vlaku, tak nás bylo 6. Já jsem právě viděl, jak ten vlak zmiznul, ty kokos. Jo, to se děje furt? To vždycky zmizí, mně se to právě děje taky, no, že zmizí a pak se objeví. Už mi třeba řízení, ale jsem se z toho vysypal. Zase jsem vypad. Dobre, takže čo? To musí být těma čankama. To se na sebe viděl přímo před tím čankem. Bylo nás 6. A byli jste všetci spolu v tom vlaku? Ninja, další otázka. Já nevím, jako funguje totiž to ten mod. Ono může být to, že ten mod funguje prostě, Luky že nespěl, lepší se načítají učanky, keď jsou spolu ľudia pri sebe, alebo něco na ten způsob. Půjdu za chvilku spát, chat. Vám tady dám nějakou... Vy si stoupnout k tomu cobblestoneu. Okay. Jedna čítačanky hovorí, že? Dva jeli ve vlaku a ostatní byli úplně jinde.
Jako ještě to může, ještě furt to může být nějaký config, že jo, ale... My máme základný config rovnako. Ale jako serveru. Víš, jako nastavení celkově. Teoreticky... To si nemyslím. Nie moc pravděpodobné, ale... spíš to jsou ty čanky, no. Už tam budem. Ono je možné, ale aj to, že už teraz viacerí ľudia tu majú nejaké kontrapcie, tak sa to môže načítať a ten server môže byť trošku vyššie zaťažený, než majú oni zatiaľ, vieš. No jasne, no. Ale to všetko sú len čisto teórie. Áno. Marve, môžeš? Jedu. Departing, Marvexová stanica. Odebu tady creeper po cestě. Už to jede, čuču. Rybu veselou prostřed, škoda. Yellow. Ahoj. Interesante. Nope, stále to blbne, ale teraz to blbne trošku jinak. Ty jsi byl Máro jak len ten. Len miesto toho, aby to zastavilo na tom mieste ten vlak, jaké by vošiel do stanice, čož práve som počul, že urobil a ten vlak tu pri mne není ani. Tak to vyhodí hráčov a ten vlak spomalí tým, že len proste mu dojde rýchlosť. Ni. Ty vole, nebyl mě to, že nám klesnul i čas, ty vole. To je poprvý za dnešní stream, že by nám klesnul i čas. Jaký čas? No, já mám sabaton, víš? Pauza, Kilo. Dobre, aspoň se natěhnem trošku. To neříkej nahlas, nejde kolko to. Já už ani nejde nevím, to, co říkám upřímně. Nejde to. Musíme to roztlačit. What the... No někde ten vlak bude, neboj. Tady. Gamerik, vieš sa pozerať teraz, čo robil server? Či náhodou nemal nejaké problémy? Pozri sa, lebo teraz to bolo také akože celkom divoké. To dělalo celú dobu, Kelo, tohle. Gamerik môže vidieť tam viacej informácií, vieš, že môže tam vidieť, že proste Blecha potržítko 21 just gifted 10 subs. Blecho. Co tam zkusit dát stanici, ale k čemu to bude, chat, to je k hovnu, tady Blecho, ty kole mají jet klidně 10 000 bloků. Pomenovali jste ten vlak? Ne. To už jsme řešili, Shadow, to už jsme řešili. Měl by být pojmenovaný? Ale já to když tak přečtu, jinak díky moc, jo. Blecho, ale kámo, já vím, že mi to děláš na schvál, ty hajzle. Ale děkuju moc, kámo, moc. Moc děkuju, ale já vím, že jsi to udělal na schvál, ty hajzle. Dobré, mesiac Marifu. Jinak někdo tady píše, že Zebra. To... Zebra. Někdo mi tady psal, že je to tady. Umáry mě ignorujou, takže to napíšu. Zde ten problém je podle GitHubu, Better Chunk, Loading... Kámo, ty retardy skurvený, já ti ignoruju, když jsem to Kelovi říkal, ale to říkám jemu, ne tobě, Cuky. Přesně, když jsem ti na to povídal a doslova jsem to říkal Kelovi, vole. Odpovídal ti, vole. Kámo, vy jste taky kreténi, když obožíte sukra, jasně, že podstátý na to neodpovím, ne, vy kreténi hloupí. Něco v konfigu psal. Něco to, kamo, tady to mám, tady to mám, tady to mám ten GitHub. Dej mu jí. Chvilku domyslel, že prežijeme, ale ne, jsme piči. Steve potržítko, handle just subscribed. Ale obávám se, že dneska to nefixneme takto narychlo, takže skôr... Hele, ne, Blecho, nebudu to odečítat, já ti děkuju, kámo, pro mě, hele, já jsem řekl, že to udělám, tak se pokusím to dodržet, chápeš? Chápeš, děkuju moc ještě jednou, já se omlouvám, že jsem teďkon fakt tak vyklej, ale... Já si to zkusit do singlu, jestli to půjde. Ale nejde nic, takže se velice omlouvám za to, že jsem tady takhle vyklej, ale děkuju moc a děkuju moc i Steveovi. Můžeš to zkusit? Díky, Steve. Díky moc, chlape, za gifted, nebo za Saba si skoupil, promiň. Ty pičo. Ale víš, že skoro to zkusit. Za Saba, děkuju moc, bráško, děkuju. Děkuju. Však nevadí, můžu ti i nějak odečíst čas, ser na to, vole. Hele, když tak, až bude fakt nejhůř, Blecho, dám ti vědět. Až bude nějak nejhůř, dám ti vědět, chlape. Díky moc, vidíš to, oni by tě všichni nesnášeli pak. Ale děkuju, kámo, děkuju, cením, jsi neskutečný.
Ale to je, víš co, to je tím akorát, že já jsem naspal 2 hodiny na dnešní stream, takže to je spíš moje píčovina. Já zase budu zítra úplně OK, jo, ale... Ale díky moc ještě jednou, blecha, jsi neskutečný frajer. Děkuju moc za tu podporu, ale hele, jsi od Máry a buď hlavně tam, chlapáku. Buď hlavně tam, jsi jeho hlavní donátor, ty vole, toho nemůžeš jen tak opustit. Cuky idem na... Cuky? Ano, pane. Na minery chat Discord je něco, čo nehovoriť verejně, hlavně neukazovat verejně. Ano. Na streame už v duplomně. Ano. A idem tam. Dobře. Výpečky se zelím, vypadám jak vypadám a už se asi nezměním. Jo jo, prodloužilo. Můžu tě trochu naštvat, hele klidně, já už jsem si zvyk, že tej ten čas stoupá, neklesá. Já si myslím, že se zas probudím, ty vole, a ten čas bude, že mi z toho trefí šlak. Z jakého modu jsou ty kalhoty, hned ti to řeknu. No. Immersive Armors. Počkej, no, ale ty jsi neřekl, že 10 subama, ty vole. Ty jsi neřekl, že 10 subama, ty modere. Potržítko handle just gifted 10 subs. Hele, mám tady Moona zase. Co ty tady? Co vy tady? Počkejte, já jsem ve skupině. Díky moc, hej, čere, já teď na ně musím reagovat, protože oni mě teď jinak zbijou. Oni nemají otevřenou grupu, prostě já nevědí, jak to funguje. Nevědí, jak to funguje, ale díky moc, máme skoro s kem, trojím vystát z Magoři. Co se tady děje, proč je bijete? Co je zmrde, co je vole? Mně se líbí, že mě mlátíte a nemáte open grupu, takže já jsem vás celou dobu neslyšel. Já vím, no, co je vole? To je dost rasistický. Chceš na držku, nechte vole, mě bej, nechte mě bej. Čo mrtí, já tu tom. To je přepadení. Nechte mě, je, ne. A rost, A cuky, přišli jsme si trochu vyprýhali. Jo, to můžete. Vidíš to, co už jsem tady všechno postavil? MATLA159, just gifted 10 subs. Teda ten schematik stroje je šikovný, tak. Tejto zrovna mi postavil fanoušek, no, ty baráčky. To jako musím říct, že to se mu povedlo. Šikovný, on je šikovný. Matlo, ale... díky moc, bráško, díky moc. Salut pro tebe, díky za 10 subů, blázne. No, tak můžete... Ne. Fú, jaký safe. Normálně jsi si přišel, jak když byli ty dragoni, ne? Jak ti odsekávají ty a ty máš ten double vole, jump. Co to je za hra, to se spotře. Ten je celý skopírovaný, to je jako jediný, co je tady fakt jako celý skopírovaný. Aha, tak úplně. To je trapas. To je trapný, no. Ne, samozřejmě je to nádherné, nebo A pozri se, goblini, berem si. Ty si... Možem? Ne, já je tady mám schovaný, tady si obchoduj. Na singlu to funguje, cuky. Aha. No takže čo? Čau. No tak to bude v tom konfigu možná vidíš. Jenom, serverovým. A tu takto si najdeš všetko, čo potrebuješ, chápeš. Ještě, že nekoukáš na Clash, to co tam je, čo? Oni tady kluci přišli nakupovat, víš ke mně, ale oni přišli nakupovat stylem, že mě nejdřív zmlátili. Rozumíš, a pak, my jsme si přišli nakoupit. Tu máš sweeping edge. Ale ty je skoro všechno, co potřebuješ prakticky. OK. Nadhra. Jako jestli chceš vidět můj krumpáč, tak já ti jeden jako z nich ukážu, ale třeba tady ten, na. Podívej se, Maty. OK. To je nejlepší krumpáč, co mám. Pěkně. No tak ten bych si chtěl, ten přesně bych si chtěl udělat, no. No tak kam to máš ze 3 krumpáč, jo, ty ho chceš taky vidět, se podívej. Kam šel Kelo? No, Kelo šel na Discord. Ty to máš úplně stejné jak já. No, já tak to je... Krumpač, akorát já mám lepší, lebo já mám netherite diamond ještě. No tak ty jsi úplně, že zblázněnej, ale. L. A rost. No dobré, takže... Ale mám i automatický sklad, to ty určitě nemáš. Čau tě chlapci, moji osprostěli, můžeme... Ještě jednou omlouvám se. Děkuji moc Matlovi, děkuji moc všem, co tady podporujou, donatujou, díky moc, máme skoro 5. level skem trainu, děkuji moc. Na Discordě najdete něco, co nesmíte ukazovat verejně, jasné? Tak počkej, já dám tady to. Čekám tam na vás. Jo, okay. asi chápu, co tím myslíš. OK. Asi chápu, co tím myslí ten chalan tentokrát. Počkej, to bude... Normálně v chatu to je? Jo. To je hlavně na nás, my testujeme vlaky, víš? Jo. Takže hoši, já vás opustím, nakupte si co chcete, všechno je jenom za to, co vidíte prostě. Když tak, kdyby jsi neměl knížky tady sebou,
tak mám, ale... kdybys neměl, tak tam, jak je ten maják, tak aha, dolů skočíš pod něj, tam jsou ty, musíš skrz vodu. Jo, já mu to ukážu. Tam jsou villagři. Yes, dobře. Yes, díky, yes. Díky. Dobře, vole, tak díky moc. Zatěl. Tak, počkejte chat. Čekejte chat. Já už jsem sice unavený, ale ještě jednou, čere, díky moc za všechnu tu podporu, kterou vy mi tady dáváte. Jste neskutečný, neuvěřitelný, úžasný. Úžasný a víte, co já teď pro vás budu, kámo, klidně nové, že měsíc, půl roku, je mi to jedno, vole. Je mi to jedno. Nějak to vymyslíme, čere. Hej, nějak to vymyslíme prostě. Nějak to vymyslíme. Hej, jste neskutečný, ještě jednou díky, pátý level skem trainu, vy jste opravdu magoři. Magoři, blázni. Máš ještě balonky? Jo, dofouknu potom, Vojto, ale já jdu tady za klukama teďkon, oni řešej tu věc, víš co, tak... Já se tam mutnu, ale komu jsem nenafouk balonek, myslím si, že Matla má, ne, nebo nemá? Steve Handel dostane balonek, Matla dostane balonek, děkuju vám moc ještě jednou a hlavně Blecha, to je úplnej blázen. Díky moc, jste neskutečný. Hroši nastupovat. Jsem tady, já portně jsem... Cuky, jo. Jo, portni mě. Machore, že máš práva? Já nemám kalhoty, práva. Já nemám ani v oblečení. Maro, to je po natáčení klipu. A ještě jednu sedačku by to chtělo. A tak já se posadím, veď. Ahoj, gameři. Dobre, začneš šoferovat. Ahoj. Řídím. No. Jede to jede. No ale ono po... Ono, když řekneš jede to jede, tak pak se to zastaví a zastaví. A jo, kámo, to jede docela rychle. Ale jo, jede to dobře. Teď to jede dobře, no. Problém byl v tom, že keď jsme išli aj s tím pomaly, tak to... Ne. Ne, robí to stále. Ne, nedělá to furt. Takže ten mod to nebude robit. To bude něco na serveru možná, kámo. No počkat, on tady je ještě ten mod, myslím, takže... Je tady ten mod? Jo, ještě tady je, počkat. Jaký ten mod? Já se to jenom chtěl otestovat, že... Gamer říkal, že tady ještě je pořád ten mod, že ho neodebral. Takže jako jsme to zkoušeli akorát ve sterilním prostředí, ten no, mod, víš? No, tak... Aha, on je privaz, on není v skupině, proto ho nepočuje. Jo, u nás není ve skupině, no. Za prvý je důležitý to odzkoušet, jo, se připojím. Ať víme, že to tady blbne, protože tady je ten mod, teďka já ho dám dopryč. Mm-hmm. A zkusíme to znovu. Okay. A uvidíme. Tak přibližně 20 vteřin, jo? Dobře, ahoj. Do server. Čet, vyhodili mě. Hlavně mi se zdá, že ty vaše vlaky jsou dost rychlejší. Aha, no, Ninjo. Aha. No, uvidíme. Ono, i když jsme to zkoušeli zpomalit, tak to nešlo. Ale tak nebo tak, čere, fakt ještě jednou díky. Ještě jednou díky. Jako, já vím, že... Já nevím, kolikrát to vypadá, že si to nevážím, ale já si to fakt vážím. Akorát jsem dneska už opravdu unavenej. Vemte si, že já jsem vzhůru... Kámo, já jsem spal 2 hodiny prostě. Takže to je moje pičovina. Gamer byl slyšen, neřeš to, Dragone, prosím tě, neřešte to teď, neřešte teď kontej ty kraviny. To je úplně jedno, že je slyšet potichu teď. To je úplně jedno, my jenom testujeme, aby to šlo. A gamer si jede, že jo? A gamer si prostě odjel. A zase se mu to buglo, ale. Nebuglo, lidi, na konci koleji. Aha. Já nemám kalhoty tady, ale. Už je ten mod pryč? Jo. Tak otoč to, yes. Sedím. Já chci být vepředu, ale. Tak ho. Kulový jsem chtěl říct, kulový. Kulo se dáš, nebo? Staví stanici zas. Na stanici nepotřebujem. Haha, zase Cemárovi místo. Let's go.
Jakoby jedem, no. Teď jsem to řekl jak gamer, viď? Myslím si, že vím, co to dělá. Ne, ne, ne! Já chci s váma, kluci! Jdeme se, já to chcem... A já jsem chtěl s váma. To seknout, ne? Ne, až za tu lávu, podle mě, ne to bylo? Až někde tuto. Malý ale místo, jede to, vypadá to, že to jede. Jestli dojedem nakonec, tak jasný, čím to bylo, že? No, jasně, no. No, a jsme doma, dojeli jsme nakonec. Mhm. Takže to bylo tím chunk modem, takže to je tím chunk, no. A co ten chunk mod dělá přesně? Limituje to, kolik za prvý lépe načítáč chunky a je tam limit... Mě to vypadl zmrde! Kolik no? Toho klient může načíst. Že kdybych tady měl někoho, kdo tady bude lítat s elitrou jak blázen, tak aby to... Tak ho to zpomalí. Aby to zasekalo jeho a ne celý server. Tak to co způsobuje teda, no. Dobre, tak... Ale to je zvláštní, že to dělali, když jsme jeli jako fakt pomalou rychlostí, to jo? Je no, je to takový... Protože tou zpátečkou, který je pomalej, než kdyby zběžel a stejně tě to zaseklo. Tak víš co, ono jde o to, že my na serveru máme nastavený view distance 16 chunků, takže tam vlastně jako to rychle vyplejtváš. Ono většina lidí, pokud má třeba ten stejný modpack, tak rozhodně nemají tolik chunků, jak my. No jasně, ne. Protože jsem to chtěl mít jako hezký. Kápu. Čačane. No takže to tím modem vyřeší, no. Aspoň víme, že to nebyla chyba Marvexe. No ale Kelo mě donutilo ručně stavět ty klépak. Ale len kus, 250 bloků! Ale hele, jedu za váma zpátky, hoši, funguje to. Jo, chcete vidět něco fun? Stůj tam, já tě srazím. Pojď, jedna ve jedna. Zastavil jsem tě. Haló? Lebo makr... Ne, nemá krát. Ne, on bod... Už vidím. On je ukrad prostě. Joink? On je prostě ukrad. Marve, chod tam. Dáme si zrážku, pojď. Okej. Okay. To bude mrskačka. Cukej si nastoupit? Já jdu s Márou bojovat, ano. No a nevyzkoušíme to na nějaký větší trati, tady to je... Ne, to suba tě stačí, nám to takhle taky dělalo, nám že to takhle dělalo taky, to robilo no, to, robilo to na mnoho menší trati. Na 18 čanků, to vždycky se seklo podle chatu gamera. Aha. Chlapci, jste ready? Počkej, ne, nejsme, nejsme na konci. Ještě nejsme na konci. Dobrý, můžem. Ready! Gamer, nastupuješ? Jdeme se srazit, pojď. Ready, jedem. Jdeme. Myslíš, že to bude prskačka? Já nevím. To bude rána. Ty kráso! Dobře, dobře, dobře. Ty kráso! Asi se nechci srazit vlakem, ochu. Já jsem to přežil, Cuky, kdyby se ptal. Já jsem se spavnul doma. Já jsem ale viděl, jak se tam rozprskl. Kámo, to je weirdo to vidět, jak to tady vypadalo. To bylo hodně weird. Dobre, takže aspoň už teda vím, že keď se ty vlaky zrazí, tak to buchne. Tak je to, tak je to bomba, haha. Dabumc. Jak ubral mi no to půlku ale... životu, a to mám netherite armor, že jo? Ale nelíbí se mi to, protože tam se ty chunky načítaly efektivněji. Píše na prd jako ten limit, no v konfigu, co se na to teďka koukal, tak se nedá jako nastavit, že to omezení. Tam jsou jenom jako čísla na ty výhody, víš, toho módu. Mm-hmm. Ach jo. No máš na vybranou buď odebrat ten mod, anebo odebrat vláčky. Dobře, dáme vlaky pryč. Ne, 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 nech tam vlaky! Zakážeme elitry, aby nějaký blazen nemohl načítat věci. No teď elitry jsme řekli, že budou zakázaný. Elitry už jsou zakázaný, Kalo. Elitry už se nesmí používat. Mně se páči, že to vysloveně nebylo oficiálně nikde povedané. Ne, ale všichni s tím počítaj. Všichni s tím počítaj. My jsme suky všechny obeznámili s tím, že elitry jsou zakázaný. Ano, že je používat nebudou prostě.
Takhle jako ne, šéfíci, jako. Já můžu používat elektry. Nemůžeš. Nemůžeš, pokud tam nebude ten mod, nemůžeš. Pozri se, papci, povedal bych to takto. Člověk, čo vám vědať ban na server, může používat člověk. Dobře, můžeš, Gamery, vlastně jsem chtěl říct. Počkej, já chci narazit zády, ne, ty opice! No to vybuchneš vždycky. Vždycky, ano, jo. Ano, se zarazí a vlaky, čo by si čekal. Ale vždycky trává menší debiš podle rychlosti, to je fajn. Yes, no. To nějak odlítlo hodně. Batoh, čede, my nejsme na mineru teď, prosím vás. To by bylo divné, keby jsme byli a já tu lietám s gamerom. Ne, asi. Ale lidi, co přišli teď, tak to neví, že jo? To je pravda. No nic, pánové, já budu muset běžet. Budeš tam házet ještě dneska? Pryč ten mod, nebo ne? Můžu to dát pryč teďka, no, jestli chcete. No já budu teďkom hodinku pryč, tak jenom kdyby se zmluvil s lidmi, to nevadí ten restart. Tak. Já půjdu spát, takže. Jako tak, mě to nevadí. Zbudí, takže třeba si... Ne, nechceš to nechat, Máro, až to? Až nemám přes noc? To video, že jo? Tak to natočíš, dotočíš like ráno. Problém. No je to můj problém, protože na to ptám já, ne? Ty jo, Gamery, ty zase ničíš celý miner. A mě. A domluvila, je klid. Je klid, čet. Ty jsi mi zničil mou zeď ze skla. Není se, hele, tak já budu muset běžet, já budu tak za hodinku zpátky na miner, jo? Tak zatím, papa. Tuuuš. Dej to tam normálně až po restartu. Peč na to. Dej to tam až po restartu. Jako teraz je hlavně důležité, aby tam byli spokojení. Jako teď tam je, ano, teď je tam hodně lidí, já bych počkal až, já nevím. Ty stejně Gamery jdeš spát tak ve dvě ráno, ne? Tak já můžeš... když to teďka připravím, tak ono se to pak udělá samo, takže... No, tak já bych to jenom připravil a... Jakmile se restartuje server, tak to pak bude. No. Bez toho módu, no. Snad se to pak... Snad se to nebudem lagovat, no. A jak by se to lagovalo, tak začneme to vtedy řešit. Yes, tak při nejhorším zase budou zpátky elitry a vlaky jdou do pryč. A tak ono to jde možná nastavit jako v tom konfigu. No tam někdo nějaký... psal, že tam je něco v konfigu, co se má nastavit, ale já už nevím co. A kdo to psal? O to psal u Máry, psal to u mě, že tam je přímo jako věc, kterou v tom konfigu máš najít a nastavit. Čede, nepamatujete si to někdo? Oni se tady lížou všichni. Tady máš... Enable prediction, prediction distance offset, pak prediction area, pak enable lazy chunk loading, to je možná ono. Počkej, já se tady podívám, tady to je. Enable lazy chunk loading. Lazy, ano, lazy chunk loading, který nereaguje dostatečně rychle na rychlost hráče. Prej, když tuto věc vypnete v konfigu, tak to vyřeší problém. Takže stačí no, vypnout to, jenom lazy chunk loading. Zkusit. No, tak to rovnou otestujem. Tak to zkus zase zapnout ten a jenom vypni tu kravinu. Dobrý, už jsem to, no, já jsem si to přečet serveru. Ninjo v historii, co psal. Já jsem si to přečet v té historii, co psal. No, bylo to, ne? Enable lazy chunk loading. Jo, ano. Tak ty to dáš disabled. A já jsem to teďka před chvílí i četl, ještě jsem říkal, že to tady nevidím a jak jsem to četl postupně, že ti to přečtu, tak jsem si řekl, ty vole, to je ono asi. On to tady sepisoval, ano, yes, on nám to tady sepsal už předtím. Já jsem se snažil předat tu informaci, ale ono, jak jsme byli, víš co, rozdělený a Kelo byl s tebou tamhle a chápeš, tak to bylo takový napitel. Já jsem se tady mezi tím ještě pral s FTPkem a chytal jsem z toho nervy. Chápu. Tak dobrý, já to restartuju, tak se pojďte připojit sem, tak yes. 10 vteřin, jo? Ano, pane. Muny u tebe, já vím, oni tam nakupujou. Já pak musím dofouknout ten balonek, to udělám pak chat. Dobrý den. Dobrý. Hello. Tak počkej, Gamery, jsme v grupě, jo, když tak. Jo. Počkej, tak já teď tím odjedu dopryč. Bohurat, ne, já teď tím jenom odjedu dopryč.
Já jdem s tím vlakem do Prštěž, takže... Dobre, choď Gimrik k Cukimu a pojdeme tím vlakom. Ale já ti odseknu asi koleje o jedno dřív. No teď já to odseknu o jedno dřív. Já jsem ten vlak dal úplně napreč, to je v pohodě. On je tam úplně vzadu. Takže můžeme jet, jo? Mhm. Jo jo. Tadaj. Aha. Dokontroluje, ty nebo já? Ty. Já. Já jsem upřímně nečekal, že ty vlaky budou jezdit až tak rychle, víš? Tak oni jezdí hrozně rychle, no. S tím bude... Třeba potom nějaký problém, ale tak na to vždycky přijdeš jako časem, že jo, když jsem ten modpack spouštěl, tak nevíš. Ale za mě to funguje v pohodě, jo jo jo, funguje to, funguje to. Ono to i hezky zpomalí samo, to je hezký. To nespomalilo samo, to jsem bol já. Tělo brzdil. No, hezky to zpomaluje samo. Ahojte, volám se samo, pěkně zpomalujem. Jinak... Tak moment, tak to stačí, když na Mineru jenom změním tohle, ano, ne? Ano, změníš tohle v konfigu, což nemusíš ani reset, jo musíš vlastně. Musím, ale změním to v konfigu. No, tak tam budeš mít furt ten mod a budou všichni spokojení. Jinak děkujeme samozřejmě tomu, kdo nám radil. Ještě jednou, díky. Hele, chlape, díky, že aspoň nemusíme odstraňovat ten mod, ale stačí tohle, že jsi nám dal aspoň tady tu radu, děkujeme moc. On ten mod totiž by měl načítat ty čanky ještě jako obecně rychleji, to je hnedka pod tím, že povolit rychlé načítání čanků. Ano. Aha. Takže vlastně to bude lepší, než to bylo teď. Ve nice, tak dobrý. Tak jsme to vyřešili, kluci. Čekaj chvilku, ještě něco zkusím. Krásný večer všem a i vám, mistře. Už jsem doma díky z práce. Díky moc, Majku, díky moc. Všechno jsem přišel. Já půjdu spát za chvilku. Co? Že kdože to napsal tady to? Shadow Domc. Já mu za to dám saba asi aspoň u mě. Šikovnej ty jo. Já mu za to dám aspoň saba. Počkej. Dobré. Asi hraje modpacky, ale tak ono vlastně... Těch módů jako na ten performance tady moc není, ještě mám něco jako na Mineru, ale nemyslím si, že to je ono, když jsme to tady vyzkoušeli vlastně, je to to stejný, co je na Mineru teďka, tady jsou taky stejné věci, takže... Vole, já nevím, jak mu teď dám to, dráha, počkej, já teď nenastoupím, já teď řeším to, já mu chci dát saba, ale... Čo, Gimrik? Ale nejde mi to. No ideme teraz testnout, lebo tak jak jsem nastavil ten vlak, tak by mal být nejrychlejší, jako může být. Shadow Domc, Deltíku, Shadow Domc. Cuky. Jo, už jsem zpátky, vnímám. Tak se daj rychle, lebo vypadneš. Já nesedím. Nevidím ne, sedačku. Nesedíš. To nevadí, ale ono, jo hele. To je nejrychlejší, jako může jít ten vlak. No a jde to v pohodě, to, bacha. Jo. Hou, ty vole. Tu jsem zase mrtvej. Vidíte, čet, jak to tady vypadalo. Chvilku to myslel, že prežijeme, ale ne, jsme piči. Shadow potržítko Domsi just subscribe, Deltic potržítko gifted a ty je jedna sub, to Shadow potržítko Domsi. Díky moc za ten gifted sub. Děkuju, Deltíku, děkuju, já vím, že to chtěl i Mike, takže díky moc. Michaele just gifted jedna sub. No to byla mrskačka, ale pánové. Ochu, já teď koukám na ten hrad, jak to tady vypadalo prostě předtím, to je úplně, to je insane. Zakazujem ti pozrat se. Proč? To byl hezký pohled. Čili oni mě portli. Ok, tak já tě vrátím. Ale to je dobrý, že to funguje, je to fajn. Dík. Ne, to je fakt, když se podíváš, jak to tady vypadalo předtím, víš, a když víš, jak už to máš postavený teď. Mm-hmm. To je úplně ještě jako... Ještě raz díky jinak tomu, kdo radil. Jo, už dostal tady Sabina, sice ne ode mě, ale... Ale děkujeme převelice, aspoň se nemusíme zbavovat módu. Děkujeme moc. Čačane. Já bych to tady odzkoušel, no. Nechceš na tom, spíš na tom hradu tamhle, Gamery? Jo, vidím. Na to bych se podíval, kámo.
Gamerik, chod to dát normálně donutra do toho hradu. Yes, a já si udělám video, že Gamer... Neboj. Neudělám nic asi. Vítáme vás při našej PowerPoint prezentaci. Vojta to napísal úplně perfektně. Kámo, to bude úplně, že já udělám clickbait, že gamer mi zničil můj hrad na mineru. Gameři, ale příště dej tam in těch TNTček, prosím tě, jo, příště. A to je zaťažový test. Jo, to byl fakt akorát, no, nemůžu se ani spawnout. Ej, už to tu je. Počkej, tvoje hrad to prežil úplně. Kam jsi mě hodil? Já jsem naspawnul, teď já nemám postel, portni mě. Portni mě, prosím. Dej mi toho, dej mi kreativ. Nedávaj mu kreativ, jeho portněm. No, naspol mě to zasportlo. Jste mi zničili postel. Ještě, jo, všechno to tam trošku tak trochu prdlo u těba tam. Jenom ale... trošku, no. Tady trošku. Se můžeš koukat. Já mám ještě lagy, mě to teleportuje naspět. Ježíš. Naspět. No tak, dej mi game mod, dej mi game mod. Ty blázne, au, to bude bolet. Tak jsem se portnul už po druhý. Po třetí, dobře, po čtvrtý, po pátý, dobrý. Ještě to chvilku bucha, no. Ty kokos, no, kolik jsi tam dal těch TNTček? Fiu. Počkej, já se schválně budu koukat jenom na ten hrad, ať z toho můžu udělat to video. Kolik myslíš, že to bylo TNTček? Dva staky, ne, tři, čtyři, tak 29 700. Aha, tak dobře. Jo, tady bych chtěl jakoby ukázat. Tak tady to, budu stát trošku dál, jako. Krásně výkonný server, a to jsem pozor. Bohužel se nejde dát jeden skvělej mod, kámo, jinak by to fungovalo ještě líp ten server, kvůli createu. A dej to, Gamesy, dej to tak, ať to není vidět z toho hradu. Dej to jako, ať je to vevnitř, jenom to TNTčko. Chat. A já budu dělat, že jsem hrozně smutnej. Nebudu, já se budu smát. No, to skoro není vidět, Gamesy. 13 000 bloků, však postav se zo strany, ty man, tak, aby to nebylo vidět. Však to je dobrý. Na ty stromy. Odpálíme to. Odpaluju. Ne. Odpaluju. Kámo, to bude mrzka. Nazdar. Jak to ty... No. PowerPoint. To nevadí, ale server drží, nepada. No, nepadá, ale já mám... Ty krása, jak se to rozlítává, ale hochu. Krásně nás je počuť, nesekáme se ani nič. No, nes... Ne, server je v pohodě. Jo, teď už... Ty krásu... Já už nevidím TNTčka, vidím jenom jak mi mizí hrad. Já fakt nevidím TNTčka, jenom jak mi mizí hrad vidím. Ignorujte to, že mám kreativ. Přesně tak, ignorujte to, že mám kreativ prostě, ale to je... Kámo, tak já si reálně si myslím, že takhle dopadne každý, kdo naštve gamera na serveru. Jako fakt, já si myslím, že takhle dopadne každý, kdo naštve gamera na serveru. Se připojíš na server a tam on taky gamerik. Vítaj na minery minus, madatraka. A už to půjde. Ty kráso. Tak jsem rád, tak moje bejska, jo? Co ty, mám pocit, že máš termitou. Já si myslím, že ty byl někdo na návštěvě. Ale ještě mi stojí hrát samozřejmě. Nechte toho. Já jsem nevyspalej. Kam to zazdal ten gamer? No tak to bude loupačka, ale. To bude loupačka tohle. No nazdar. Krásu, hezky se to rozletělo, že? Mm-hmm. Jo, a teď mě to ani tolik ne... Ohku, to vypadá jak normálně. Ohňostroj. Šťastný nový rok. Jo, tak takhle se na Mineru slaví šťastný nový rok. Gamer s TNTčka má. Takový to, že gamer, viděl jsi už, jak můj postavil nový spawn. Jo, viděl, jdu Jako forek by to bylo vtipný, kdybych tam hodil backup. Potom jo, to jo, no. Bez toho backupu by to vtipný už nebylo. To si myslím, že by můj byl smutný. Ještě mi stojí. Ježíš, to mi neklipli, ne? Co? Nic, oni mi klipli, ještě mi stojí. Ach jo. Prasata. Samý prasata mám v chatu.
Ale dobrý, už teď vím, že zničit ten hrad není žádná sranda. Co jsi to udělal? Tak tohle bude metelice. Můžeš zapálit ty. Počkej. To čo je, jaká placka tam? Flint. Mám ho ready, ten flint. Ono tady to nezaseká tak moc ten náš pohled, protože těch TNTček není tak hodně. Zapal jsem ho uprostřed. A jdeme na to. Ale to si tady udělal takovou zeď z TNTček ze strany. Ty kráso. Ale to fakt nezasekává tolik ten pohled, to vypadá dobře. Jo, jasně, ty chceš i hradby zničit. Dobré, jdeme na to. Odjeď s tím autobusem. Za letu. Teraz se cuky připoje na server a bude to tam. Ne, asi, a bude to tam fakt. To bych byl fakt smutnej. Vlastně my jsme měni na jenom servery, my jsme se len vrátili zpět v čase. Ano, my se vracíme v čase. Chtěl bych říct, že mám docela díru v hradbách. Počkej, tu kde by jenom tam cuky? Ochu, tady. Počkej, co to mám pod? Co udělá tohle? Ty jsou červený blok. Co jsi dělal? To je čára. Co jsi to udělal za... Dobrý, bacha, jdu na to. Odpaluju teď! Jsem moc blízko, to bude bolet. Ty kráso. A jak to jde ale do té strany hezky. Šťastný nový rok! Hradby. Ale koukej, zapálil jsem to. To za náma už? Ale jako server furt drží. Uděláme tady hezkou podlahu. Jako jakou hezkou podlahu? Jo, uděláme. Z TNTček, jo. Ano, uděláme. Selectně sveda, lomeno replace. Jo, to je. Stone. Ale ono to chytne i samo. Tak počkáme si. Už. Ne, Gamesy, ne. Tak tohle bude louskáček docela. No, dobré. Louskáček pokračuje. Kráso. Tohle možná už řachne. Server, kámo, z toho. Zatím furt drží. Tady toho je hodně. Když nás to odpojí, tak se musíme pak připojit, jo? Mhm. No, teď už to neodpojí. Ten server to srovnal, nebo server. A ne, drží to zatím. No teď. Cukyho obrana, pokud by mu má někdo prejsť cizmu odbyt, tak autodestrukcia sveta, ty vole. Vypadá to tak trošku, no. Ale podívej se, kolik je tam vrstev. TNTčka jsou jako cibule, mají vrstvy. Ty gamerejovi minimálně. To je vrstev. Ty krás. Jako mě to sice v okus vrátí vždycky, ale... Ale jinak nic moc. Ale server nepadá. Ty kráso, ochu. Tady stál můj hrad, bych chtěl říct. Vymři. Ale bouká to stále. Ty. Já se vždycky jenom otočím a teď to furt bouchá. Jo, to ještě bude na chvíli, no. Jsem to... Hele, Gamesy, mám tady hlášku od toho člověka, co nám poradil s tím modem. Ano. Zábavy už bylo dost, Gamesy. Teď schoď server. Jakože tady mám udělat nějakou brutalitku s TNTčkama, jo? No to si piš! To si piš! No já už čekal, že tohle schodí server. Očividně... Aha. Očividně to bylo jako... Tak to dej od spoda až nahoru. Gamer tu robí takovou gigantickou kocku a víš, len taky taká ta... Pesnička začne hrát nějaká klasická. Počkej, tamhle to ještě dobouchává. Já ještě stále počujem výbuchy. Běžte zničit Márův strom, ale to už máme otestovaný, že to schazuje server. Potřebujeme vědět, kolik TNTček dokáže schodit server. Gamesy asi to neběží na stejném stroji jako... Legit, ne. Či? Ne. Chlapci, musím už pojdem, poručám se, díky, byla to sranda. Porkněte se na mě, že... Kelo, to musíš vidět. Omeno TP. Aha. Ty nefunguje jako že TP? Oh boy.
funguje to. Sakra, jsem se netrefil. No mě to nejde, já nemám OPčka, mám kreativ, že jo? Portni mě, prosím. Portni ho kilo, prosím. Proč jsem tu pustil raid? To je bonus, to je k tomu. Víš, ve slevě to bylo. Ne, welcome. Ne. Ne, kam až to postavil, ale. Dej ty TNTčka, ještě druhý patro tam nahoře, já odpálím to nahoře, ty to... Tak, a už to bouchá, kámo. Maro, měli jsme tvůj strom rádi. Ty kráso. Ale furt držíme. Sice se trošku lagujem, ale držíme. Drží to. Není tamhle Clarissa? Yep, bye, růžový domečku. Myslím si, že Márovi zbyla akorát korunka. Ty kráso. Dobroš. Klavi si padá. Ale ten žije docela. Neschytal ještě pořádnou ránu, teď to přijde. Můžu se zeptat, proč to jíčíte? No, nám se to nelíbilo, víš? Povedali jsme, že to chce nový začátek. Ano, ano. Miner plus končí, teď začíná miner minus. Je minus. Tohle by někdo kamo poslal. Jej baračík prežil, zrovna před jej baračíkom to skončilo. No má ho dobře postavený. Ale padlo tam TNTčko. Jakože, ale keď si vezmeš, jak to prežilo, tak dobré. No, na zahrádku jí padlo TNTčko, ale jako baráček v celku. Gamery, víš, co to chce. Víc TNTčka. Sakra, se to dobře netrefil. Ne, já bych vzal teď moonovou bejsku. Já bych vzal moonovou bejsku ještě, Gamery. Chlapci, nechám vás tu, užívajte, odpalujte, je to úplně bombastické a tak ďalej. A Cuky, tebe držím palce, silnou výdrž, do jary to vydržíš, či koľko to tam máš hodin? 230 hodin. Tak do jary to vydržíš a a užívaj. Díky GameRig za pomoc. Jo. Měj se a čus. Gamery, šel bych na Moona. Ale postav tam úplně, že komín. Jakože fakt úplně, to schodíme už. To už schodíme. Já jsem teďka odpálil svoji bejsku. A ty mě musíš portovat. No, dobré. Neměl jsi mě portovat možná. Ty kráso. Jsem se portnul a byl jsem docela full shock. Jo, ale enchant mi přežil, kámo. To je dobrý. Hlavně, že žije enchant. Počkej, on ty fakt stojí jenom ten enchant. Jo, teď to říkám. Slyším, jak to tamhle dělá tu díru v té skále a tady ten enchant prostě si chilluje. Jo, tak tomuhle bych asi nevěřil. Michaele, děkuju, bráško. Děkuju, salut, děkuju moc. To určitě viděl jsem, vydrží. No, viděl jsem. Pár bloků padlo. Pojď ale na Moona, ten to má taky velký. Akorát tam udělej větší vrstvy, jako. No, tak řekni souřadnice. Ten je na spawnu, jenom jak je spawnu a já tě tam zavedu, když tak. A portně rovnou pak mě, prosím. On to má velký. Ne, čede, ale. Tady to vem, koukej, vem Moona a tamhle k Matimu rovnou. Ty no tak to bude dělovka. To bude docela mrzkáčka. Co to ty udělali, ty blázni? Kamo, já jsem hodně dlouho nebyl na spawnu. Když na to teď koukám. Že tak tohle bude ale docela jako... No, hele. Už to tam gamer placeuje.
A já jdu pryč. Já se na tomhle už podílet nebudu. Lidi pak budou, mi tam pak lidi píšou, že to je, to není reálný. Jsi hrozně zlej. A že já jsem zlej. Já to dělat nebudu. Dobrý, já to udělám. Ahoj. Já to udělám mile rád. Já to udělám mile rád. Víš co? Tady máš Moone. Takhle dopadne tvoje bejska, když mě naštveš. Myslíte, že schodíme server? Neschodíme, furt to drží. Dobré, čede. Myslím si, že mu dolietal. Haha, it's a prank, Moone. Haha, it's a prank. Já se hrozně divím, že ten server to drží celou dobu. Ty kráso. Čede. Myslím si, že jsme vyhráli. F3, kolik máš FPS? 70 jsem měl. 70 FPSek. Tak myslím si, že mu takzvaně dolietal. Tamhle ať si bydlí v tom jeho hrádečku, že jo? No bohužel Maty to schytal taky a ten za to nemohl, ale... Hele, to mají za to, že mě mlátěj. Prostě. Tak. A je to. Ha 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 ha